sousedé, já vás zdravím tady za Horecký osadní výbor, ale než úplně začneme, tak bych se vám chtěl moc poděkovat za ty všechny, co jste hlasovali, protože v rámci participativního rozpočtu města Tábora jsme vysoutěžili lavičky k rybníku. Děkuji, že jste soutěžili, děkuji, že jste dali rybníčku hlas a pomalinku s váma začneme zase obnovovat, takže to je takový moje poděkování vám a vítejte. Zase je to tak vlastně každý rok tady stejný. U průjezdu u Marka Slabého, tam máte občerstvení, připravená je Karolínka Berku, Mirek Váňa, kteří nám tady budou zpívat a hrát na klávesi a je připravený i Řez Živčok, který zase nás provede. Já teda nevím, jestli to dobře spočítal jsem, ale tak 20., jestli mi někdo poradíte, budu moc rád, tak už takhle se tady potkáváme u nás u kapličky na Starých Horkách. Takže je to docela taková krásná a milá tradice na zakončení toho štědrého dne, který jsme dneska měli. Doufám, že Ježíšek vám všechno přines a já zase poprosím svůj band, tady táborský, aby nám zahrál koledy. Krásný dobrý večer, vánoční. Vítám vás všechny zde před kapličkou svatého Václava a jsem rád, že vážili jste cestu od teplých stolů z vašich domovů, abyste se společně setkali, popovídali si, sdělili, co všechno vás radovalo a také, co bylo smutného, prostě všechny zážitky, které jsme tento rok zažili. Čeká nás pár krásných chvil, které budou svítit do budoucího roku. A na začátek zaspíváme si koledu. Dnes jsem vám... Ano? Je to tak, anebo jsem něco spletl? Narodil se Kristus Pán. My to v kostelích zpíváme vždycky na konci a tady to budeme zpívat na začátku. Takže narodil se Kristus Pán, 4 sloky. Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvetám, radujme se, z života čistého
A naši dnešní půlnoční začneme ve jménu našeho Boha Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost a pokoj od Boha, našeho Otce, Ježíše Krista v Duchu Svatém. Ježíše Krista, který přišel na tento svět, aby nám ukázal nový život, ať je s vámi se všemi. Vážení, teď otázka pro děti do 15 let. Bude ta výsada, máme tady 2 ceny, které budou na začátku a na konci. Na začátku, kdo bude mít tu odvahu a bude znát odpověď na tuto otázku, tak bude mít možnost dát nám Ježíška do Betléma. Narodil se Ježíš Kristus. A já mám takovou otázku. Prosím vás, pozor, děti do 15 let, starší nenapovídat, i kdybyste to věděli. Kolik je svíci na adventní věnci? Kdo ví? Já tady nevidím proti tomu světlu, takže nevidím na vás, ale když tak zvedněte ruce a řekněte mi, kolik je svíce na adventním věnci. Tak 3, 2, 1, teď. No. Já jsem řekl, kdo ví, tak ať zvedne ruku, ale tak to nevadí. Tak ještě další otázka. Jak se jmenuje maminka Ježíška? A teď prosím zvedněme ruce nejdřív. Tak a teď kdo zvedá ruku? Jak se jmenuje maminka Ježíška? Kdo ví? Já tady přestoupím a kouknu na vás. Děti do 15 let, nebo i mládež do 15 let, omlouvám se. Tak, kdo zvedá ruku? Tady vidíme. Tak, pojď prosím. Půjdeš ke mně? Nebo s maminkou, nebo tak, sama ne? Ne? Tak. A já se pokusím, nesundám to. Tak to uděláme takhle. Teď to všem řekni. Jo, Tak? teď to všem řekni. A nebo nadiktuješ tatínkovi? Napovíš? Já to nevím. Já to nevím, ale Verčo. Jo, dozvíme se. Řekneš to, Verčo? Já to nevím. A na oušku řekneš mi? A pošeptáš to do ucha jenom? A já to řeknu nahlas. Řekneš, 1, 2, 3. no ale jak se jmenuje ta Tak, maminka? hned se dozvíme, už to bude. Moje. Výborně, řekla Marie. Je to tak? Bravo. A za té svíce taky bravo, jo? To zase, abyste neřekli. Tak a tady Ježíšek do Betléma ještě, prosím. Halo. Jo, Velmi důležitou roli máme tady. Tak, tam do toho Betléma, do postýlky s tatínkem. Jo. je tam dá. Dáš tam Ježíška, no. Tak a ta cena, kterou naše děťátko vyhrálo, to se vypije doma s rodičema. To má ještě jednu legraci. Ona byla ten první Ježíšek, kterýho jsme sem dávali před 2 rokama. No. Je. Tak tady je hlavní cena, tatínek to vezme, ano. Podívej, co jsi vyhrál. Tak. Děkujeme. Tak máme hlavní cenu na alkoholické šampaňské. A na konci, Ale nerozumím. teď jsem se dozvěděl, že právě ona dala toho Ježíška první tady vůbec, jako, že když to udělalo. Takže dvojitá cena. Teď, prosím, chtěl bych, abychom se soustředili na jednu věc. Určitě viděli jste nad Betlémem betlémskou hvězdu. A zkuste popřemýšlet nad tím, jestli ta hvězda vůbec existovala. My si to potom zodpovíme, ale zkuste popřemýšlet, zahloubat v paměti, jak dlouho už vidíte tu betlémskou hvězdu. Jestli jste někdy o ní početli něco, nebo dozvěděli se o ní, ale to všechno si řekneme. Zatím přemýšlejme. A začneme modlitbou. Připravil jsem se na vás docela velkou knížku dneska, musíme ji celou přečíst, takže máme co dělat. Modleme se. Bože, původce všeho života, v této svaté noci nám zazářil jas tvého božského světla
A my jsme poznali, že se tvůj syn pro naši spásu stal člověkem. Dej, abychom toto tajemství ve víře přijali a uchovali, dokud jednou nespatříme jeho nezahalenou slávu. Prosíme tě o to skrze Ježíše Krista, tvého syna, našeho bratra, který s tebou a s Duchem Svatým žije v našem středu, nyní a na věky. Amen. A teď si zaspíváme další koledu, a to je Štědrý večer nastal. Štědrý večer nastal, štědrý večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Pani mamo, wstańcie, Pani mamo, wstańcie, koledy nam dejte, koledy nam dejte. Pani mama wstała, Pani mama wstała, koledy nam dała, koledy nam dała. Nedávno měli jsme kurz ohledně umělé inteligence a tam nás učili různé zázračné věci. A naučili jsme se tam taky odpočítávat čas. Ono občas, možná i na vašich obrazovkách někde, dali jste si, kolik zbývá do Vánoc, nebo kolik zbývá do narozenin, nebo nějaké další do konce roku. A někdo dal si práci, aby vypočítal, kolik let a kolik různých století uběhlo od určitých událostí v Bibli. Takže když si představíme, a teď se vrátíme do doby narození Ježíše Krista v 7. roce před narozením, nebo před nulou, jak se to často říká, tak poslouchejme, co se všechno a kdy se stalo. Mnoha staletí po stvoření světa, kde na počátku Bůh stvořil nebe a zemi a učinil člověka ke svému obrazu. Mnoha staletí od chvíle, kdy Nejvyšší po povodní učinil na nebi duhu jako znamení smlouvy. 21 století od cesty Abraháma, našeho otce ve víře z Úru Chaldejského. 13 století od vyjití lidu Izraele z Egypta pod vedením Mojžíše. Asi 1000 let od pomazání Davida na krále, 65 týdnů podle Danielova proroctví, v době 194. olympiády, 752 let od založení města Říma. Ve 42. roce vlády císaře Oktaviana Augusta, když byl na celém světě mír. Ježíš Kristus, věčný Bůh a syn věčného Otce, protože chtěl posvětit svět svým příchodem, byl počat z Ducha Svatého. A po uplynutí 9 měsíců od početí narodil se v Betlémě judském z Panny Marie a stal se člověkem. To je to, co vypočítali biblisté. A je to pro nás časově velmi důležité, protože víme, že Ježíš Kristus se skutečně narodil a o tom diskuzi není. Ale diskuze je o vánoční hvězdě. A ještě vás budu napínat chvíli, ještě přemýšlejte, jestli ta hvězda vůbec existovala. My letos žádnou figurku do Betléma dávat nebudeme, ale popovídáme si o těch figurkách a také o betlémské hvězdě, která už tam je. A zpíváme dále, ale teď si zaspíváme něco na rozehřátí, protože koukám, že jste takový strašně zmrzlí a zaspíváme si novou písničku, myslím, že ještě jsme ji tady nespívali, takže koukejme dobře a ukazujme.
Já poprosím děti, které tak nějak jsou mezi vámi, ale stydí se, pojďte trošku blíž a začneme zpívat krásnou písničku, pro dospělé je to také. Všichni se máme za strašně moudré lidi, takže budeme stavět dům na skále. Muž moudrý stavěl dům svůj na skále, muž moudrý stavěl dům svůj na skále, muž moudrý stavěl dům svůj na skále, až přišel velký mrak. A teď tělocvik, jedem všichni. Déšť padal a voda stoupala, déšť padal a voda stoupala, déšť padal a voda stoupala a dům tam pevně stál. A teď si zaspívám něco o hloupých mužích. Muž hloupý stavěl dům svůj na písku, muž hloupý stavěl dům svůj na písku, muž hloupý stavěl dům svůj na písku, až přišel velký mrak. A zase tělocvik. Déšť padal a voda stoupala, déšť padal a voda stoupala, déšť padal a voda stoupala a dům se rozsypal. Tak, zasvětili jsme si trošku. Výborně. Nebojte se, není to konec, to tak jenom na rozehřátí. No a my si dáme další koledu. Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinčujeme vám. Nejprv Pánu Hospodáři, pak vašim dítkám. Zdaleka se veříme, novinu vám neseme, co se stalo, přihodilo v městě Betlémě. Narodil se tam synáček, posíláme k vám. Byste mu koledy dali, však já mu ji dám. Chlebíčka nechce bráti, nakrmi na homáti, rač dolárek neb dukátek máte poslati. Tak, máme před sebou ještě 830 stránek. Přečetli jsme si 70, takže za chvilku skončíme. Přečteme si to, jak to bylo s narozením Ježíše Krista, abychom také věděli. Hlavy rodiny určitě dneska před jídlem vzali Bibli a přečetli, a když nepřečetli, tak měli úvodní slovo a popřáli všem vše dobré. Vyslechneme si, jak to bylo. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Tento první majetkový soupis se konal, když Sýrii spravoval Quirinius. Všichni se šli dát zapsat, každý do svého města. Také Josef se vydal z Galileje, z města Nazareta, do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Když tam byli, naplnili se dny a přišla její hodina. Porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. A v té krajině byli pastýři pod širým nebem a v noci se střídali v hlídkách u svého stáda. Náhle při nich stál anděl Páně a sláva Páně se rozzářila kolem nich. Zmocnila se jich veliká bázeň a anděl jim řekl: nebojte se,
Hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel Kristus Pán v městě Davidově. Toto vám bude znamením, naleznete děťátko v plenkách položené do jeslí. A hned tu bylo s andělem množství nebeských zástupů a takto chválili Boha. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi, Bůh v nich má zalíbení. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Teď mi dovolte několik slov, komentáře. Konečně se dostaneme k ty hvězdě, ty vánoční hvězdě. A možná, že některé z vás překvapím a možná pro někoho to bude stará pravda, kterou už dávno ví, kterou si už někde přečetl. Stejně jako možná někdy nám povídali, že Betlém vůbec nebyl od samého začátku, jenom svatý František ho nám vykonstruoval a udělal. Tak stejně betlémskou hvězdu poprvé, jak se podává, poprvé nakreslil jeden z malířů ve středověku, kdy viděl na obloze tehdy kometu, Halejovu kometu. On ještě tehdy nevěděl, že je to ta kometa. Ale když ji nakreslil, tak po bezmála 500 letech se zjistilo, že skutečně namaloval Halejovu kometu nad Betlémem. A teď otázka, jestli při narození Ježíše Krista ta kometa byla. Vedou se diskuze, jako nade vším. Někteří tvrdí, že byla to, a teď používám slova nesvoje, já nejsem odborník, konjunkce dvou planet. Někdo zase povídá, že skutečně tam ta kometa nějaká mohla být, ale určitě ne Halejová. Tak co teda tam bylo? Proč ta kometa vůbec se kreslí? Proč vůbec je nad Betlémem? Ono totiž jedná se o to, že Ježíš Kristus vždycky byl označovan jako světlo. Světlo, které přichází. Světlo, které má rozsvítit temnoty noci. A také mudrci, kteří šli z východu, občas jim říkáme 3 králové, tak z knih vyčetli, že vždycky, když se objeví na nebi nějaká zvláštní hvězda, tak narodí se někdo veliký, významný. A proto nesli ty 3 dary, které složili u Ježíše Krista v Betlémě. Takže jestli ta hvězda tam byla, není tak podstatné. Nejpodstatnější je to, jestli to světlo, které se narodilo v Betlémě, rozsvítí se i v nás. My jsme ty hvězdy, které jdou do Betléma. My jsme ty hvězdy, které rozsvícují cestu ostatním lidem. My máme přivádět lidi k tomu, aby začali vidět, aby začali objevovat nový život. A to je smysl betlémské hvězdy. Smysl narození Ježíše Krista. Někdo živý přichází, aby dal smysl životu druhému člověku. A o to se snažíme každý den. Myslím, že to je jedna z nejdůležitějších věcí, kterou můžeme v našem životě udělat. Když věnujeme světlo druhému člověku. Úsměvu, dobrém slovu, nebo dobrém skutku, který uděláme. A nebo když pozdravíme souseda, s kterým jsme dlouho nemluvili. A nebo pošleme někomu krásnou SMS-ku, nebo pošleme na Instagram něco, nebo na TikTok, nebo na ty různé další WhatsAppy a další věci, které jsou v dnešní době. Buďme světlem a buďme betlémskou hvězdou my všichni. Ať se tak stane, jak je to přání pro dnešní den a pro nadcházející rok. To vám ze srdce přeji. A teď se ještě pomodleme za všechny drahé našemu srdci. Pomodleme se za všechny členy našich rodin, za naše děti, za rodiče, za prarodiče,
Modleme se za všechny živé, za všechny zemřelé, kteří odešli z tohoto světa a vzpomeňme dnes na jednoho, který odešel i od nás. Pan Jaroslav Linhart odešel tento rok z tohoto světa a i za něj se modlíme dnes u této kapličky. Modleme se také za mír na celém světě, aby bylo co nejméně válek, aby bylo co nejméně bojů, aby lidé se nemuseli bát vyjít ze svých domovů do škol, do obchodu, do práce, aby mohli v klidu spát. Modleme se také za všechny lidi, kteří trpí hlady, kteří nemají co do úst. Modleme se také za všechny bohaté, kteří nevědí, co se svým bohatstvím, aby ho mohli darovat těm, kteří nemají nic. Aby se mohli podílet na radosti druhých lidí. Modleme se také za všechny samotné, kteří Vánoce prožívali o samotě. Modleme se za všechny nemocné, za všechny umírající, ale i za všechny, kteří se radují. A na symbol toho spojme naše ruce, udělejme velký kruh kolem této kapličky a pomodleme se modlitbu Otče náš. Tak já vás poprosím, nebojme se, pojďme kolem i ke mně tady. Já se osmělím zůstat u mikrofonu, abych povídal nahlas. A pojďme vytvořit velký horácký kolečko. Tak, musíme se spojit, protože jinak to bude slabý. Jo, pojďte, nebojte se. Ještě budeme zpívat, cvičit, nebojte se, všechno přijde. Zatím to bylo velmi vážné, modlili jsme se. Za chvilku se trošku rozhýbeme. Tak. Já tam dobře dozadu nevidím, ale nebojme se, modlitba není nic strašného. My se pomodlíme Otče náš, kdo z nás Otče náš neumí nebo tu modlitbu neměl příležitost se naučit, modleme se tak, jak umíme. Modlitba je rozhovor s Bohem, takže modleme se, jak umíme. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás do pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť Tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Zdráva Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná Ty jsi mezi ženami a požehnaný je plod života Tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. A teď ta naše slavná jiskřička, to musíme si poslat. Já ji pošlu tady na svoji pravou stranu. Jo? Z vaší strany to asi bude levá, že jo? Takže jiskřička spočívá v tom, že si zmáčkneme ruku, ano? Takže posílám. A chci ji dostat zpátky. Dobře. Tak, jedem. Tak. Já sleduji ruce, kdo se tam mačká, ale zatím se nemačká. Zpátky ne. Já to poznám, až zpátky půjde. Tam máme trošku nějakou mezeru, koukám za tím světlem. A to někdo přeběhne, že jo? To je jasný. To přeběhne. O, už běží. Tak, výborně. Takže už víme, kde je jiskřička. To je takové znamení pokoje, že jsme všichni pohromadě. Takové světlo. Světlo v srdcích. Tak, ještě nic, ještě nic. Hlavně to nepošleme zpátky, jo? No to by byl zkrat tady potom.
Tak, už to jede, nejede. A. Hurá, máme to, jo? To jste se lekli, co? Výborně, jsme moc šikovní. Takže horky musíme pochválit, zase všechno krásný, pěkný. Výborně, takže teďkom zase tu písničku už známe, takže jedeme, je to pro dospělé i pro starší. Jo, já to dám do mikrofonu, asi to bude lepší. Tak. O andělích je to, protože dneska je hodně o andělích. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí, můj pane. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí. Když se ráno probouzím, anděle nade mnou bdí, můj pane. Když se ráno probouzím, anděle nade mnou bdí. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí, můj pane. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí. To je takový nepopulární. A když spěchám do práce, anděle nade mnou bdí, můj pane. A když spěchám do práce, anděle nade mnou bdí. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí, můj pane. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí. Ještě se vymyslíme, když jdeme spát večer. A teď pozor, to je velmi důležité. A když večer usínám, a každý usíná tak, jak usíná, jo? Potichu a nebo nahlas. Já usínám takhle a někdo usíná jinak, ne? Kdo tak usíná? Já se přihlásí. A vy to víte, že tak usínáte? To vám řekli, že jo? Takže zpíváme dál. A když večer usínám, anděle nade mnou bdí, můj pane. A když večer usínám, anděle nade mnou bdí. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí, můj pane. Ráno celý den, anděle nade mnou bdí. Tak, šikovní, krásný, můžeme se zateskat. No a teď něco vážnějšího, zase koledu si zaspíváme. Chtít, aby spal, tak zpívala synačkovi. Matka jež ponocovala, miláčkovi. Spí nebes dítě
Než se nakonec ještě ne, ale blížíme se ke konci a chtěl bych dnes věnovat vám jedno požehnání od našich předků, věřících, od Keltů, které mě provází osobně už velmi dlouho, právě toto požehnání, a chtěl bych ho věnovat vám. Ale než to nastane, chtěl bych ještě zdůraznit, vždycky se povídá o Marii, o ní víme hodně, je to matka Ježíše Krista, ale vedle ní vytrvale stojí vždycky svatý Josef. A vemte si, že svatý Josef nemá zaznamenáno ani jedno slovo v Bibli. Ježíš Kristus povídal, je tam slyšet. Ale o Josefovi Josef nevyslovil ani jedno slovo. A vemte si, jak je slavný. Vemte si, jak dlouho o něm povídáme. Je pěstounem Ježíše Krista. Je to člověk, který vychovával Ježíše Krista, hrál se s ním. Byl velmi hodným člověkem, protože povídá se o něm, že byl spravedlivý. Přijal matku Ježíše Krista za svou manželku. I když ten, který se narodil, nebylo jeho dítětem. Staral se o něj. A stojí vytrvale a pečuje o svou rodinu. V tichosti a pokoře. A je to takové krásné znamení možná pro nás muže, abychom toho moc nepovídali, ale více konali. Možná tady trošku jsem nahrál ženám. Jo, protože povídá se, že muži hrozně filozofují a povídají a diskutují, než něco udělají, protože potřebují to probrat. A to je normální. Ale veme se příklad právě z té figurky, která stojí vedle Ježíše Krista a vedle Marie. Zvláště my muži. A buďme pokorní, buďme poslušní a spravedliví. Vůči svým ženám, vůči svým dětem a vůči tomuto světu. Možná to zaznělo moc vážně, ale myslím, že to je velmi důležité pro dnešní svět. Aby se naše ženy mohly na nás spolehnout za každých okolností. Abychom byli oporou pro vlastní ženy. Aby se nemuseli bát a nikdy nemuseli od nás utíkat. Česká republika v posledních letech téměř vede v rozvodovosti. A já bych si přál, abychom za rok si mohli říct, že vedeme v tom, že chceme společně žít a chceme společně být. Že chceme si navzájem vycházet vstříc, milovat se. A ještě jednou, a tady to zazní, buďme světlem pro druhé lidi. Světlem lásky, světlem oddanosti, světlem spravedlnosti a pokory. A dovolte mi toto požehnání, které mě promlouvá téměř každý den do srdce a chtěl bych, aby i vám promlouvalo. Hluboký pokoj běžící vlny ti přeji, hluboký pokoj proudícího vzduchu ti přeji, hluboký pokoj tichá země ti přeji, hluboký pokoj světla hvězd ti přeji, hluboký pokoj jemné noci ti přeji. Měsíc a hvězdy velí na tebe své uzdravující světlo. Hluboký pokoj Kristův, pokoj Krista, světlo světa, hluboký pokoj Kristův ti přeji. Ať vám všem žehná všemohoucí, milosrdný a dobrý Bůh, který pečuje o nás všechny dnem i nocí. Ať žehná vašim domovům, vaší práci, vaší službě, všemu, co děláte, a také všem, kteří organizovali dnešní setkání, kteří nám hráli, zpívali a prostě všichni, kteří jakýmkoliv způsobem se podíleli na organizaci této půlnoční, a také vám všem, kteří jste přišli, abychom se spolu nejenom modlili, ale i také bavili, zpívali, radovali se. Ať vám žehná dobrý Bůh, Otec, Syn i Duch Svatý. Amen. No a
nebylo by půlnoční, kdybychom si tady nezaspívali ještě jednu takovou pěknou písničku, zase v kruhu, která zase se rozcvičí, trošku zahřejeme se. Takže poslední písnička dneska, takže jdeme do toho. Udělejme kruh a bude to takový malý valčík. Ten známe už, že? Pamatujete si někteří? Tančíme labada, to znáte? Jo, to je takový rychlý taneček. Asi se nikdo nemá. Tak asi nic nebude. Jaký to je taneček? Tak chceme tancovat? To je takový jenom to, že chytneme se za ruce a budeme se tak dokola půjdeme. Tančíme labada, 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 tančíme labada malého valčíka a vyskočíme si hop. No, taky je to hezký taneček, že ano? No tak, takže se zahřejeme. A potom ještě zaspíváme koledu. Jedeme. A jdeme vpravo, teda v mojí pravo. Tančíme labada, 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 tančíme labada malého valčíka. A teď hop! Tak, ruce byly. Tak teď se ramena nebyly. Tak se chytneme za ramena. Šup, jedem. Přiblížíme se k sobě. Docela dobrý na protažení. Tak, a teď takový malý tělocvik po tom jídle. Tak vlevo. Tančíme labada, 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 tančíme labada malého valčíka. A teď hop, hop, hop. Tak. Takže ruce byly, ramena byly. A co hlavy? Ta hlavy. Zkusíme to. Hop. Já nedosáhnu asi. Tak. A doprava. Nebo doleva? Doprava. Tančíme labada, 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 tančíme labada malého valčíka. Hej, hop. No tak, děkuji vám za společný tanec, jsme moc šikovní. Vidíte, to je radost, kterou musíme mít celý nadcházející rok. A teď si zaspíváme kolekdu Tichou noc. Tichá noc, přesvatá noc, v spánku svém dýchá zem. Půlnoc odbyla, město šlo spát. Zdřímli dávno i pastýři stát. Jen Boží láska tam bdí. Jen Boží láska tam bdí. Tichá noc, přesvatá noc, stín a mráz úkol nás. Vstávej, lide můj, tmu skočí střes. V městě Betlémě Bůh zrozen jest. Z lásky se člověkem stal. Z lásky se člověkem stal. Tak a teď všichni hromadně, jelikož už je nám velká zima, tak všichni hromadně, prosím vás, na 1, 2, 3 poděkujeme panu Ježíši nebo Ježíškovi za to, co nám všechno přinesl dnes pod stromeček. Jak děti, tak dospělí, tak ženy, muži, starší, mladší, všichni hromadně. Takže prosím vás, až bude zazní 3, takže řekneme, děkujeme ti Ježíšku, ano? To jsme už dělali minulý rok. Takže 1, 2,
8, 4, 3. Děkujeme ti, Ježíšku. Bravo. Děkujeme. Tak a teď poslední soutěžní otázka, která je pro nás velmi důležitá. Pokolikáté jsme se tady sešli na horkách? Kdo ví, tak ať zvedne ruku, prosím. Nevidím ruce. Pokolikáté jsme se tady sešli? Abych se s dovolením zeptal jináč, je tady někdo, kdo byl pokaždý? Tak, takže do toho. Takže vy jste sami. My jsme taky tady od začátku. Někteří z vás taky určitě. Takže prosím vás, kdo se odváží říct do mikrofonu, po kolikáté jsme tady? 21, ne? Tak, no takže Jiří vyhraje asi. 21? Nebo 20? A? Tak, a teď jsme trošku na rozpacích. Já jsem myslel, že jsme tady po 20. Ale... A potom jsme si řekli, že 21, ale teď nevím přesně. Ale já si myslím, že 20. Takže prosím vás, kdo je pro 20? Kdo je pro 21? Takže vyhráváme všichni, nic nedostáváme a za rok zase dostaneme. Takže přeji vám krásné Vánoce, hodně božího požehnání, hodně radosti, pokoje, ať zase ve štěstí a zdraví se uvidíme za rok. Děkuji vám všem, že jste vytrvali a mějte se krásně. Tak já moc děkuji Řehoři Těščokovi, že nás krásně provedl tou 20. naší půlnoční a za rok zase na viděnou a naslyšenou tady u nás na horkách u kapličky. Přeju vám všem šťastné Vánoce, hodně zdravíčka do nového roku a doufám, že se to zase ve zdraví všichni příští rok potkáme. Už z hor zní zvon, už tmí se kraj a s ním tvůj syn šel stát. Všem přejít již sen, všem píseň hraj. Mír strun, mír snů a vrát. Už hor zní zvon a zpít vás staj a s ním tvůj syn šel spát. Všem přejít již sen, všem píseň hraj. Mír strun, mír snů mám rád. Tam máme bezbariérový dům, takže u nás říká